Hello, hello, hello. Takže já jsem před nějakou dobou rozbaloval ty mikroplyšáky. No a tak jsem se rozhodl, že konečně vám můžu ukázat tenhle ten Digital Unlock, co z nich byly. Takže první věc, co to není z mikroplyšáka, tohle to je z toho Lone Druida, co jsem měl, Lone Druida, sakra. Z Nature's Propheta, kterýho jsem měl jako plyšáka, který není byl mikro teda. Takže jdeme na to. Takže tohle to je první věc, co přišla, což je tenhle ten Flowering Treant. OK, jdeme dál. Samozřejmě tady je ta čestka. Oh, shitty the wizard. Čest. OK. Mám jich tady 9 těletěch. Tak se koukneme, co v nich je, to jsem docela zvědavý. První věc, co udělám, ale je, že equipnu tohleto. Hihihihi. Teďka mám krásný. To. A samozřejmě equipnu i wizarda, protože jako to... Jaký tady mám kurýry vůbec, jo. Tady shitty do wizard, ideální. OK, takže první, co tam může být hezkýho? Podle všeho samý hezký věci, takže schválně. Peek inside, sell on market, nebo... OK. Open now. What have we here? This one is tricky. Got it. OK. Boom. Immortal Blade, weapon slot. Spectre, jo. Skvělý. Takže koukneme na to, jak bude s tím Spectra vypadat, což je charakter, za který jsem hrál možná jednou. Ne, je super, ale bude s tím vypadat pěkně, podle všeho. Tak jdeme dál, ne? Co to bude v týhletý? What have we here? There it goes. Enigma. To jsem ani nevěděl, že to equip now rozhodně. Že to je... Co se teďka stalo? Eidolon. Jo, to jsou jeho Eidoloníci. Tak to se... Aha, ještě jsem dostal toho Enchanter's Head, to jo, krása. Počkat, sell on market preview. Já budu ale pěkná Enchantress. Všichni mi to budou závidět, samozřejmě za Enchantress neumím pro změnu hrát, takže to bude ideální. Takže to, a tady tohle to teda taky vyekvipnu, ať je sranda. Hnedka, a jenom tady se kouknu na to preview teda. Já takhle budu teda vypadat moje idoloni. Tak na to se těším, OK. Tak co to bude tentokrát, Jo, bonus reward, já jsem dostal very rare věc, aha, ani jsem si nevšiml. Já jsem lamal, jo. No, takže very rare, Já se musím kouknout, kolik to potom stojí v tom případě. OK, open now, jedem. Needed something opened? It's about to give. That was easy. A pro Draw Ranger, pěkný. Acceptnu. Tyjo, moje Draw Ranger bude super badass. Ale jsem měl takový pěkný baret, jsem pro ní měl. Dostal jsem ho od kámošky. A... Tak dobrý, jdeme dál. What have we here? This one's tricky. Oh, man. Brewmaster, jeho teda... Wow, že z tohohle toho chlastá do řetě. To by se mi fakt nechtělo. A dobře, pěkný. Jdeme dál. Co tady bude dál? Let's have a look. Almost got it here, lad. Ha, that was easy. Received internal. Equip now. Wow, já snad začnu hrát za toho Morflinga. Tohle vypadá fakt pěkně, to jo, na něm. Bych se na něj musel teda naučit, samozřejmě, protože pro změnu, tada, za něj neumím. Need something opened? It'll be just a moment. And open. Weapons od Crystal Maiden. Za tu i docela rád hraju, takže... Tady tahleta stafa bude za ní krásná. OK. Co mi tady zbývá ještě? Rozhodně. To bych chtěl za Venomancera. Rysí treže. To, Ursa. Pá BDS, jo. Nejsem si jistý, jak to přesně používá, ale vypadá BDS. Open now this. Let's have a look. It's about to give. There it goes.
Jo, super, tohle jsem chtěl dostat, takže já jsem šťastný. Ani jsem nevěděl, jako, že to je to, ale chci to prostě tady koukneme na to, jak to pěkně vypadá. Tohle budou krásný wordy. Všichni mi budou závidět. Co z toho chci víc? Možná stromeček, tyjo, když to a když Kanka má pěkný vůz. Tak jdem, jdem. What have he here? Almost got it. Tak. Stromeček pro tajného. A tady očkat preview. OK. Nejsem si jistý, jestli to má takhle fungovat, jestli jo, tak ideální. Jo. Že bude držet takhle mít skrz hlavu strom, jo. Proč ne? Perfektní. Já jsem šťastný teda každopádně. A hlavně mám tyho tady shitty divizard, takže jako zde budu divizard. Což je to. Jenom z tohohle hlediska by mě zajímalo jen tak se kouknout. Když mám teda tohleto, což je sell on market. Jen tak ze srandy. Samozřejmě, že bych to chtěl prodávat. Choose item from your inventory. Jaká je tam to cena? Nic moc. Podle všeho to je o ničem absolutně. To takovej shitty divizár, to schválně. To je sell on market. Tady máme historii cen, koukneme na to. Ježiši. To se tady rozšiřuje. Nobody knows, to podle všeho. No, evidentně. Jo, je to pěkný, no, kolem 50 eur. Proč ne? Takže dobrý, díky, že jste sledovali tenhle ten unboxing, hádám. A nezapomeňte, že hrát je lepší pracovat. Čau.